Ruku líbám dámy, poklona pánové. Vítejte v Ušáku. Pohodlně se usaďte, právě začínáme. Mě ten jeho nebavilo a teď tam celý týden bojovat o místo na tom hřišti, v tom každém tréninku. My když jsme pak hráli takovýhle derby s nima, tak já jsem si říkal, to je, když jedem do nějakého válečního prostředí. Jo. Tam to byly opatření, které prostě se nikde jinde nevidí. Máme před sebou další díl Ušáku a to znamená jediné. Začínáme domácím úkolem, tak jako vždycky. Zdravím z východních Čech, z Dobrušky, z areálu rodinné klikárny MT. Tímto si plním zodpovědně svůj domácí úkol a tady za mnou je vidět kus práce, když to přepočtu na léta, tak je to 22 let. Tak a tohle to je náš největší borec, ten nepotřebuje žádnou přestávku, nepotřebuje nic, není nemocný, jede non-stop. Tak a tohle je náš nejvěrnější zaměstnanec, který s náma už je od založení. Je mu více jak 22 let a je to náš papoušek Žako, Lóra, a dokonce umí i mluvit, ale nevím, jestli se to dneska povede. Lóro. Jo, jinak tohle je malá část naší firmy, zbytek už odjel, protože má nějaké povinnosti, tak nedá se nic dělat, ale aspoň takhle, jo? To jsou někteří, jsou ty slávisti, no, i děvčata jsou slávisti, jo? Můj dnešní host Ivo Ulich, vítám tě. Ahoj, Míro. Já jsem rád, že jsem zřejmě pozval se do toho Ušáku, vím, o co jde, takže jsem netrpělivě čekám, na co se budeš ptát. No já začnu trošku netradičně, vlastně gratulací, protože ty za chviličku slavíš narozeniny 5. září, nepletu se. To je pravda, ano, pěkný 45. Můžu to prozradit. Bude to veliký? Já nejsem žádný velký slavitel narozenin, takže zatím bych řekl, že to bude asi komornější, ale já neplánuju, takže může se stát, že třeba v ten den nebo těsně předtím mě něco napadne a něco vymyslím, no, většího. Ty jsi už mnoha tváří, podnikatel, sportovec, řekněme taky člověk, který se zabývá finančními transakcemi do jisté míry, ale začnu fotbalem, protože tak si ti lidi určitě pamatují nejvíc, tak to by jako bývalému slavistovi teď musí být, hej, 10 do Ligy mistrů, vy jste veselý červenobílý. To je pravda. Dokonce dneska jsem musel aktivovat jednu část spartianskou, protože nepřišel žádný komentář. Já říkám, tady máme nějaký mrtvo na skupině, co se děje. Takže samozřejmě pak se teda ozvali, že neradě, ale gratulují. Přitom já říkám, že by měli slavit nejenom slávesti, ale celá Česká republika, protože to se určitě projeví pak zase v čase, protože Slávy určitě bude potřebovat kvalitní hráči do budoucna a bude muset investovat a myslím si, že primárně budou hledat určitě v České republice, takže já bych řekl, že to je úspěch celého českého fotbalu a vizitka. Ty jsi ve Slávii strávil pěkných pár let, myslím, že to je 136 ligových zápasů, plus samozřejmě pohárový a další a další. Není ti líto, že jste tak trošku minuli tu největší dobu, kterou třeba dneska zažívá Slávia? Já si myslím, že to nebylo úplně špatný období, to pětiletý období v té Slávii, tak teda spočítali mi to na 260 zápasů, nevím, kde to vzali. Ano, my jsme byli trošku ve stínu vlastně toho úspěchu z 96. roku, jo, ale ono, když si vlastně člověk veme to pětiletý období, tak vlastně my jsme měli dvakrát ve čtvrtfinále. Jednou vlastně v té tehdejší ještě UEFA a pak vlastně pohár vítězů pohárů a osmi finále UEFA. To znamená, že jako za pět let být třikrát na jaře, by si dneska taky bral každý. A ty jsi si Slávii vysloužil angažmá podle mě velmi zajímavé v Mönchengladbachu. A tam si taky absolvoval v podstatě skoro stejnou dobu jako na Slávii, i podobný počet utkání. A jenom si říkám, že jsi měl trošku pech ve dvou věcech, totiž dva stadiony. Že ty jsi dal ještě na starém Beckleberku a taky na Strahově za Slávii, že jsi nepoznal nový Eden a nový stadion na Borussii, je to tak? Není to tak.
Tam jsem měl větší štěstí, tam jsem hrál i na novém stadionu. Takže já jsem tam stihnul, shodou okolností jsem tam dal první gol na tom stadionu, takže někde kopačky visí v muzeu ještě na Mönchengladbachu. Takže tam jsem to stihnul. Tady bohužel ne, i když nám to bylo slibováno, jo, myslím, že několik generací na to čekalo a povedlo se to až někdy v roce 2008, myslím, že bylo otevření ten Fedenu, myslím. Já jsem Bundesligu hodně sledoval, sleduju dodnes a vím, že atmosféra právě na Beckelbergu patřila k těm vůbec nejlepším, co v Německu bylo. A potvrdili mi to pak i hráči, i třeba právě český hráči, kteří působili v jiných klubech, tak vlastně, když jsme se potkávali, já jsem se jich ptal, jak to tam na ně působí, říkali, že to je jako opravdu, to je, když jde gladiátor do té arény, tak tam to tak bylo, jo, protože tam vlastně byla 2/3 nastání, ale tam byly strmý tribuny. Vešlo jsem asi 35 diváků, ale opravdu tak to bylo, jako tam, když člověk nastupoval, tak to bylo taky nezvyklý, protože ty arény byly všude stejný. Jo, rozlehlejší, větší kapacita, tak bych řekl, že tam nebyla taková atmosféra, jo, jako byla tady. Ty už jsi měl samozřejmě zkušenosti i díky těm pohárovým zápasům, o kterých jsi mluvil, se zahraničním fotbalem, ale přece jenom asi to byl trošku náraz na jednou z České ligy do Bundesligy, fotbalově trošku jiný svět? No rozhodně, tak já to říkám i dnes, já myslím, že to platí i jako pro dnešní hráče. Je to jiný svět a musí se na to člověk připravit. Jo? A myslím takhle, on se na to nedá úplně připravit. On si to musí člověk vyzkoušet až tam, i když mu to může říkat, já teďka řeknu trenér, manažer tomu hráči 10x, tak ono v tomhle prostředí tady prostě nemáte šance si to okusit. Jo? To si okusíte až tam a to vám potvrdí pak každý hráč. A vlastně se to čtou pak i ty fanoušci v těch rozhovorech, že prostě tam teprve poznají pořádně, co to obnáší. Jo, a je to opravdu, je to drill, je to každý den boj po místo a ne každý se s tím umí vyrovnat. Ten rozdíl já vidím hlavně v tom, že když český hráč, teď teda vezmu tebe za příklad, když jsi hrával ve Slavii, tak si měl, nechci říct úplně pod palcem místo sestavy, ale počítalo se s tím, že budeš prostě v základní sestavě a teď přijdeš někam a fakt ještě v pátek nemáš nic jistýho, když se jde v sobotu. V Čechách není takový konkurenční prostředí, ale třeba za naší doby, řekněme, ten kádr nebyl tak široký jako třeba ve Slavii. Bylo nás tam, já nevím, 16-17 hráčů, ale de facto se točilo třeba 13. Museli jsme teda absolvovat úplně všechno. Jo. Co znamená Evropskou ligu, domácí soutěž a třeba i Český pohár. Jo. Takže těch zápasů byli jsme celku slušně vytížený. Já jsem s tím měl paradoxně potom problém v Gladbachu v Německu celý týden se připravovat na jeden zápas. Jo. Pro mě to bylo hrozně dlouhý. Jo. Protože my jsme vlastně, jak jsem říkal, jak jsme trénovali, nebo hráli jsme, vlastně jsme si třikrát do jara, že vlastně v těch evropských soutěžích, takže my jsme hráli až do toho český pohár, takže my jsme hráli vlastně neustále ten anglický model. No a já pak s tím měl fakt jako velký problém, protože mě trénovat nebavilo a teď tam celý týden bojovat o místo, jo, na tom hřišti, v tom každém tréninku, to bylo pro mě jako z začátku, musím říct, že to byl pro mě tak neskutečný problém. Potom zase přišel jiný skok, Japonsko. Dosla zajímavá partička, že, s Pavlem Horvátem a Martinem Millerem v Kobe. Tam to zase asi vypadalo trošku jinak, co se týká tlaku a řekněme toho ryze fotbalového. Tam to, řekněme, bylo o úroveň níž, i když jako neříkám, že fotbalové to bylo špatný. Byli tam kvalitní hráči, ty japonský. Cizinců tam nehrálo tolik, jo, tam vlastně maximálně mohli dát 3 cizinci, to jsme obsadili my Češi. Bylo to zajímavé a já to vůbec nelituju do dneska. Já jsem měl teda ještě smlouvu v Gladbachu vlastně ještě na rok. Trenéři se čuvali, tam zůstanu, ale já jsem nechtěl. Já to chtěl zkusit opravdu v tom Japonsku, protože mě to tam lákalo. Jo. Už vzhledem k tomu, že tam bylo těžké se dostat, než tam byla ta možnost, kdy vlastně tam byl trenér český, že tam byl Pavel Řehák. Byli tam vlastně Pavel Horvát tam byl, pak přišel Martin Miller se mnou ještě, takže jsme tam mohli být třišit, tak to byl skvělý zážitek a škoda, že teda nepokračoval dál, já měl smlouvu pro první ligu, tam se nepodařilo to udržet, ale ten půrok byl výborný, jo, vzpomínám to dodnes a občas teda musím říct, že tam byl po 10 letech se podívat a chystám tam se znovu a rád se tam vracím, jo, je to krásná země. Z krásné země si se vrátil zpátky do Německa, do Drážďan, vlastně do nižší soutěže, ale mě by ani tak nezajímalo fotbalové srovnání jako to, že i dneska se o Drážďanech mluví jako o klubu s takovými nejdivočejšími fanoušky. No jo,
To je pravda, ale to myslím si, že nejsou jenom Drážďany, jo? Ten celý východ je takový divočejší, ale no, ono to do Drážďan nemělo být, no? Ono to mělo být vlastně na odpátek do Bundesligy, do tenkrát to mělo být do Duisburgu, tam byl tenkrát trenér, který mě znal z Gladbachu a chtěl mě tam, já s ním byl domluvený, ale on měl takový zvláštní incident, vlastně oni zrovna hráli derby s Kelnem a on tam měl střet s hráčem, dali si tam hlavičku. No a byl z toho obrovská aféra a oni ho propustili. A já měl problém, protože jsem řekl, tak to je teda pěkný, protože v zimě to je jako těžký přestupový období. No a já jsem říkal, tak co teďka budu dělat? Tak jsem, no a pak mi zavolal Tomáš Votava, že trenér vlastně, který tam je, Rakušan, takže ho trénoval v Mnichově 1860 a že by byl rád, kdybych přišel. No, jo. No a já jsem dlouho přemýšlel, protože se mi nechtělo stěhovat, chtěl jsem být někde v okolí Gladbachu, když už. No, ale pak jsem se rozhodl pro ty Drážďany. A musím říct, že taky toho nelituju. Pak jsme tam strávili, jsem tam 2,5 roku, nebo strávil krásných. Viděl jsem, jak ty Drážďany rostou. I to centrum, jak tam pěkně roste. Jo. To, když jsem tam přijel, tak tam ještě ani Frauenkirchen nebylo postavené, se tady rekonstruovala a co celý okolí. Takže bylo krásný. No a s divákama to bylo, musím říct, velmi zajímavý. No. Ty jako umějí vyjádřit nespokojenost zvláštním způsobem a já jsem to zažil teda, jo. A zažil jsi ten případ, kdy dokonce se kvazi pohřbívalo na tréninkovém hřišti a rakve a... To už jsem tam nebyl a jenom jsem se tomu smál, protože my jsme zažili to předtím, kdy na nás vystartovali v kuklách, jo. Když jsme šli na trénink, tak jsme jako trošku z toho byli zaskočený, ale já jsem si říkal, že to je spíš takový bububu, ale že by určitě jak nepřikročili k tomu, že by nás k nějakému incidentu, já si myslím, že by tohle neudělali. Jo? Ale říkám, je to takový prazvláštní jako vyjadřování nespokojenosti. My jsme si pak s nima sedli, my jsme si to vykomunikovali a byl zase klid. Jo? Takže, jo, a ty hroby, jo, tak je to originální. Myslím si, že to probělo všude ve světě. To nebylo jenom Drážďany, to byl Magdeburg. Jo? Třeba v Berlíně, ne Hertha, ale ten nižší, já nevím, co to byl, Union Berlin. Jo, to byly velký střety. A musím říct, že my, když jsme pak hráli takovýhle derby s nima, tak já jsem si říkal, to je, když jedeme do nějakého válečného prostředí. Jo, to tam to byly opatření, které prostě se nikde jinde nevidějí. A najednou se narodila rodinná firma M plus T. A ty jsi to měl v sobě vždycky něco takového? No. Že, víš, beru to tak, že spousta kluků, kteří skončí s kariérou fotbalisty, tak najednou tak trošku neví co. Buď trenér, anebo pracovat v klubu, ale ta místa jsou taky omezená a ne každý to může dělat. A samozřejmě školu většinou těžko dělat při fotbalové kariéře. A co potom najednou? A ty jsi to měl jasný? No, nevím, kde se to ve mně zrodilo, ale tak nějak jsem nad tím přemýšlel už ve Slávi. Já jsem vlastně, ano, taky jsem si koupil za vydělaný peníze auto, jo, pěkný auto, který se mi líbil, ale zároveň jsem si koupil i nemovitost. Vlastně, kde jsem říkal, že tam mám uložený peníze v tom a mám kde bydlet, jsem ve vlastním a relativně v mladém věku, ale já jsem, což málo kdo ví, jak jsem založil i vlastně tuhletu firmu, kterou dneska už, nebo spolu založil s bratrem, kterou dnes vlastním, ale vlastně už působí 22 let, založení už tady 22 let, v té době mě bylo 23, to bylo v 97. roku, takže vlastně já jsem těma Drážďanama jsem se někdo přiblížil k tomu dění ve firmě a už jsem tam mohl být častěji. I vlastně to byl pak i důvod, když jsem ukončil kariéru ve 33 a když jsem měl i smlouvu ještě s Drážďanama, ale už jsem nechtěl dál pokračovat, protože jsem měl jako na co navázat. Jo? A to, jak říkám, od 97. jsme tu firmu nějakým způsobem budovali s bratrem, vlastně s bratrama, protože pak se nám přidal ještě jeden nejstarší bratr, Petr. Součást i třeba investic bylo do nemovitostí, protože mě zajímaly ceny ve světě a ceny tady v Praze, jak se pohybovaly. A viděl jsem, že prostě Praha je podhodnocená, takže bylo zajímavé tady investovat. Předmět podnikání. Kování. Kliky. Já zase řeknu, mě by to nenapadlo. Jo? Protože si říkám, tak kliká, obyčejná věc, jo, otevřu si. Ale dá se na tom založit biznis a vám to v tuhle chvíli velmi dobře šlape, je potřeba říct. No, je to pravda, musím zaklepat, že je to v pořádku, jdeme podle plánu, ale ono dneska to vypadá jinak, než to vypadalo před těmi 20 lety. Ono, dneska, když k nám někdo přijde, řekne, že to je paráda, ale byla to náhoda, jo, co jsem povídat. Spoustu takových věcí, které vzniknou, tak jsou náhody. No ale nebylo to tak, že by
My jsme okamžitě založili firmu a začali podnikat a všechno se dařilo a vydělávali. Takhle to vůbec není. Naopak jsem měl myšlenky zhruba po 3 letech to ukončit. Protože se nám neúplně dařilo, já to dotoval. Já jsem si takhle úplně nepředstavoval. Za prvé, že tam de facto, já nevím, 2/3 peněz utopím, protože zase jsem si říkal, co když se se mnou něco stane, zraním se, ne, tak ty peníze jsou nenávratně pryč. Že? Takže já jsem vlastně tenkrát tomu dal zhruba 5 roku. Jsem dal bráchovi, říkám, hele, dobře, dejme tomu ještě 5 roku, protože mu přijde s takovým nápadem, že nebudeme obchodní společnost, ale že to budeme vyrábět. A já jsem se ptal, a co to znamená? A on říká, no, tak to trošku znamená tak nějak začít od nule. A já říkám, no počkej, to znamená, že já jsem 3 roky vyhazoval peníze z okna, teď začínáme od nule. A nám se to paradoxně povedlo vlastně oslovit tam místní firmy, protože jsme z regionu takového průmyslovějšího. Oslovit firmy, malý rodiny, které by pro nás dělali určitý komponenty a vlastně tím jsme začali takovou, řekněme, výrobou, nebo spíš montáží a pak expedicí, no a ve 4 lidech, posun se navaloval, samozřejmě ty lidi přicházeli k nám a až do stavu dnešního, když vlastně jsme opravdu plnohodnotnou výrobní firmou s vlastním vývojem, návrhama a s vlastním brandem, jo, což jako málo firem v našem segmentu ve světě má. No a jsme vlastně ve stavu, kdy máme vlastní fabriku, jo, vlastní areál a já jsem na to pyšnej, no ale je to teda nějaký, prostě je to o trpělivosti a budování něčeho. A ten sport, takže jo, ten je, bych řekl ještě dnes, ten kolikrát je, to já vypravuji dneska zaměstnancům, že je daleko drsnější. Jo. Že zaměstnanci dneska mají daleko víc jistot, než mají sportovce. Jo. S ním se sportovce vlastně nikdo nemazlí. A oni mi říkají, no ale vy jste brali větší peníze. A já říkám, no, dobře, někteří, ale někteří takhle to nemají. A vůbec nemají ty jistoty. Že? Oni mají prostě krátkodobou smlouvu a když není ve formě, daří se mu nebo se zraní, to přijde náhrada. A jestli má rodinu a děti, to nikoho nezajímá. Ve 20 koleno a co? Přesně tak, jo. Takže tohle jako vysvětluji, že to že oni mají nasazený růžový brýle a že to takhle vůbec v tom sportu jako není. Já jsem si přečetl, že v Čechách se prodá ročně zhruba 1 000 000 dveří, což teda pro mě obrovský číslo, ale je to teda slušná porce, kam přidat svoje kování a svoje kliky. Ale zároveň si říkám, že v Čechách asi prostředí velmi dobře znáš, ale vy obchodujete i se světem. A je to něco jiného ve smyslu filozofie nebo jednání s partnery v Rusku, v Africe? Do těch států právě, jako je třeba Arábie, tam to ani tolik neprodáme, protože opravdu na to mají úplně jiný pohled, chtějí úplně něco jiného, než my produkujeme, jo? Takže proto třeba tam toho tolik neprodáme. Ale jak jsi zmínil, no, prostě 1 000 000 dveří jenom Česká republika, to je prostě neuvěřitelné číslo. Když si vezmeš jenom okolní státy kolem nás, jo, jako je Německo, Polsko, Rakousko, prostě tady Slovensko, tak když si to spočítáš dohromady, tak je to zhruba trh 10 000 000 dveří, 11 000 000, jo? A teď my v tom... v tomhletom oceánu těch dveří, tak vlastně na tu naši produkci, my to je fakt promile, co my de facto jako vygenerujeme. Takže ten potenciál je docela velký. Samozřejmě my jsme spíš ten dražší segment, takže to není třeba těch 10 000 000 dveří, ale je to jako stejně obrovský číslo a my opravdu jako ten potenciál má velký. Potkali jste se s tím, že někdo si řekne, mám dost peněz a chci to mít opravdu hezký, tak ulich. Jo, ano, nesluš určitě, že tu, ale tak ne ulich, ale spíš to MAT nebo MNT v zahraničí, tak jo, to značku znají a nejenom ty koncoví zákazníci, alebo architekti, takže třeba doporučuju ten koncový zákazníkům, že to je prostě ryze česká firma, má to výrobu tady, že se na to můžou zaročit, protože třeba u nás byli, nebo prostě si přečetli materiály, ne, tak ano, neříkám, to bylo na začátku, to určitě ne, ale dnes bych řekl, že ano. Ty jsi použil slovo oceán před chvilkou, takže plynule přejdeme do další fáze podnikání, protože tobě najednou kliky přestaly stačit a řekl jsi, dobrý, postavím si takový malej, pěkný resort na Seychelách. Neklepal jsi brácha na čelo třeba? Ty to ani nevěděli. To byla taková moje soukromá věc, kdy, ale to taky, to je příběh 10 let. Jo, to není, že prostě se rozhodnu, ty tam něco koupím, postavím a jdeme do toho. To je prostě příběh. Když jsem tam byl na dovolený v roce 2001, pak se dlouho nic nedělo, pak jsem tam jedné rodině zprostředkoval přes německou cestovku dovolenou. Oni se tam seznámili s tehdejším Seychelským konzulem pro Českou republiku, dneska už nebožíkem, s Bindou Pindurem. On říkal, že tam jsou nějaké možnosti na investice, oni se vrátili, oslovili mě, že by
bylo možnost tam investovat, tak mě to zajímalo, protože jsem tam byl, jak jsem říkal, tak jsem se tam vrátil potom, říkám, to mě zajímalo, kde. Musel jsem si načíst to prostředí vůbec, co to všechno obnáší a tak dále, a tak dále. Pak jsme tam bylo vytipovaný jedna část toho ostrova, zajímavá, jsem řekl, že by to eventuálně připadalo v úvahu. No, tak se nejdřív teda připravili nějaké demonstrativní věci k tomu, no a pak jsem teda do toho investoval s tím, že se fakt opravdu mu to je od A až do Z připravený. To byl kus pralesa, dneska to tam teda stojí, ale tak říkám, že to je prostě opravdu projekt od A až do Z. Takže nejdřív byla dlouhá příprava, fakt 7 let s administrativou. Ještě horší než u nás? No, určitě, to jako, to si člověk nejde představit. Ale dneska tam máme jako opravdu zajímavý ten rezort v tom, že je velmi dobře postavený z dobrých materiálů a jak říkám, je tam prostě velký zásobníky vody, takže nemáme problémy s vodou, úpravna vody na pitnou, dešťový a tak dále. Jo. Takže tam jsou takovýhle věci, které normální klient nevidí. Ale máme to tam a jsem za to rád, že to trvalo tak dlouho, protože kdybychom to tam vystavili bez znalostí, tak bychom dneska v panečku asi koukali. Ale ty jsi šel takovou cestou, že lidi si asi představí hotelový komplex, když se bavíme o rezortu, ale ty si vlastně, jestli jsem si to dobře pročetl, postavil 2 vily, 3 ložnice, 4 ložnice, takže je to vlastně pořád vlastně v privátu, že se cítíš ne v hotelu, ale někde, kde seš vlastně tak trošku doma. Přesně tak. Ono, a to zase, to bylo vlastně, to nebylo hned, že by mě jako tohle to napadlo. To je zase nějaký proces, když jsem viděl, jak to tam funguje, že si tam někdo postaví dům, ve finále stejně zjistí, že tam stihne být 3x, 4x do roka a ten dům někdo musí obhospodařovat. Jo, a potřebuje tam někoho mít, kdo mu to tam bude servisovat. No, takže vlastně proto vzniknul tohle, kde vlastně vzniknul rezort, kde není to hotelový komplex, je to privátní rezort, ale de facto s hotelovými službami na vysoké úrovni. No a ty domy musí dýchat a musí žít. To znamená, proto tam je ten personál, který se tam o to stará. A proto ty domy pak mají daleko větší životnost. A vlastně ten servis, já jsem chtěl tam jezdit, abych se tam o to nemusel starat, abych tam nemusel vzít křovinořez, vzít gumovky a teď tam týden dávat dokupy tu džungli, která tam vyroste. Takže proto tam je a přijet tam a opravdu se jako o nic nestarat a přijet jako do hotelu, jo, nebo do vily, kde prostě tam bude o nás postaráno. No, takže já to taky využívám samozřejmě. Ale je to primárně postavený na klienty, který tak, aby samozřejmě ten provoz se zaplatil. Jo? Protože ten provoz není levný, samozřejmě tam je i ten personál. Takže já to nemám postavený úplně biznesově, protože se mi to za 5 let musí vrátit, ale spíš je to postavený tak, aby si aby si zaplatil ten provoz. A jestli to vydělá něco navíc, tak to je jenom bonus. Nebudem si tady lhát do kapsy, samozřejmě to stojí nějaký peníze, když tam jdeš, jo? Není to za pár pětek. Ale jak je to teda s klientelou? Jestli zájem je dokonce vyšší nebo je nižší než je nabídka? No tak je to zase o nějaké trpělivosti. Takovýhle rezort, tím, že já ho vůbec nepodporuji nějak mediálně hodně, tak si musí najít ten svůj prostor na tom světě. Že jo? Je to spíš na doporučení, je to tam klienti z celého světa. To není jak vloženě mířený na českou klientelu. Ta obsazenost se postupně naplňuje. My jsme si dali horizont 5 let. De facto tohle už je třetím rokem otevřený a stáváme se na nějakou 50% obsazenost, což byl takový plán. No a myslím si, že když se dostaneme na 75-70, tak to bude fantastický a já budu maximálně spokojený. Jo? Ale když ne, tak já už jsem pomalu spokojený i teď. Já říkám, pro mě je důležité, aby si ten resort vydělal na sebe. Ty klienti jsou fakt různorodý. No a z řad sportovců už tam byli taky někteří. Neříkám ze světa, ale z Čech třeba. Jo? Takže a byli velmi spokojení, což je skvělá zpětná vazba. Protože ty mají procestovaný skvělý hotely, hotelový resorty po celém světě. A když vám někdo řekne, že byl maximálně spokojený a že to byla jeho nejlepší dovolená. Tam je vynikající servis a skvělý soukromí. No tak co víc si přát. Tak já ti popřeju, ať se ti daří ve všech oborech podnikání, na které se zdal, ať z toho nemáš stres, ať máš pohodu a klid, když u tebe si tak úplně jistý nejsi. Jo, díky. Díky za pozvání a jo, my se budeme vídat určitě na fotbalovém hřišti. Že? Určitě, protože Real Top Praha nespí. To je pravda. To byl Ivo Ulich. Díky. Tohle je konec dnešního Ušáku.
Jestli vás zajímá, kdo se do mého oblíbeného křesla posadí příště, no tak sledujte tento kanál. Tuhle cestu bych vám doporučil tak jako tak. A nebo se podívejte na Facebook, eventuálně na Twitter. A také můžete sledovat televizi Seznam. Tam se taky můžeme potkávat. A to už je opravdu všechno. Tak se mějte fajn.